ze základní školy Mánesova Otrokovice. Jmenuji se Katka, vedle mě stojí Verča. Některé kationty kovů charakteristicky barví plamen, například bor. Bor a měď barví zeleně, litium růžově a sodík žlutě. Vápník barví cihlově červeně, což je oranžová, draslík fialově a stroncium karmínově až pekelně červeně. My tomu teda říkáme pekelně červená. Běžně na školách udělá učitel či učitelka vodní roztok soli kovů. My už je tady máme teda předem nachystané. Máme tady barna. Měď, bor a vápník. Máme tady teda kyselinu chlorovodíkovou. Tak vezmeme si platinový drátek, namočíme do roztoku, konkrétně do kyseliny chlorovodíkové. A budeme vyžíhat plameni. Tak si vezmeme vápník. Namočíme. A teď můžete vidět malou plamenou změnu do oranžové, tak jak jsem říkala, vápník. Cihlově červená, což je oranžová. Vezmeme si zase kyselinu chlorovodíkovou, namočíme, vyžehneme, vyžíháme. To znamená, vyžíhání znamená, že vlastně očistíme ten roztok, že tou kyselinou chlorovodíkovou zlikvidujeme ten zbytek toho roztoku vodného. Teď si vezmeme měď, která půjde vidět snad líp. A můžete vidět zelený plamen. My to však umíme daleko ve větším, ale to už vám ukážou naši spoluzapálení Martin a Justin. Děkujeme za pozornost. Nachystáme si louč, což je dřevěná tyčinka, na kterou připevníme vatu. A to nepůjde, když je to ze šikma. Vezmeme si středem připravené roztoky. Tady máme namíchaný roztok mědi a nastříkáme na hořící olej. Ale ne proti nám. Můžu vás, kluci, nasměrovat tímhle směrem od techniky. Běž co nejbliž ke stolu. Ke stolu běž. Ježiši Mariánu. To možná. Pánu, tímhle směrem. Ke stolu. Ale vlastně něco podpálit. Ty brudno, to je krutý. Co uvnitř ke stolu? Jak vidíme, tak... K učitelskému stolu. Jak vidíme, tak měď hoří zeleně a zároveň červeně a modře. Já si vezmu další, neboli bor. Čistě ne, proti nám. Ke stolu, učitel zvnitř. Ty ho radní. Martin, nikdo nevidí. Albor taktéž hoří zeleně, ale trošku jinak. Světlejc.
Máme nějaké zájemce, co si to chcou zkusit? Můžeme jít taky, ne? Já si taky, já se nejde, chci taky. Otoč se naproti a dej se to radši do této ruky. Chceš pomoct fíkat, nebo to chceš zkusit tam? Dobře. Víte ju a nejvíte. Chce si to někdo dál zkusit? Takže nějakým rozumným způsobem jeho sebe jsme vybrali, dobře. A nějaké děvče, vyberte si? Nachystejte se mi tady, jste připravení, než to pánové zprovozní, než zapálí louč. Louče připravená, jenom poprosím všechny zase myslet na bezpečnost, nebudeme to šplíchat směrem k lidem, takže všichni jdou za, včetně našeho fotografa. A jdeme na to. Tak a tady vidíme, že stroncium hoří červeně. Poprosíme další vybrané zájemce. Jsme tam zelenou, to byla dobrá. Ta tmavá zelená. Že se nepadávám. Tady můžeme vidět, že vápník hoří. No, to tam je. Hoří oranžově. No, has to klidně. A to od nás bude všechno. Děkujeme za pozornost. Dneska jsme si pro vás připravili ohnivé víry, ale první se podíváme na barevné ohně v kalíškách. Takže první tady máme lithium a to hoří tak nějak světle růžově, načervenale. Druhý si tady můžeme připravit bor. Takže nalijeme bor. Ten bude... Bor bude hořet zeleně. Jak vidíte, tak hoří zeleně. Teďka nalijeme vápník.
Teď nalijeme struncium, to bude hrozně taky červeně. A poslední je měď. Tak v tom případě bych zkusila poprosit všechny, kteří se účastní těchto pokusů. Takže všichni zástupci z Šmánesova, pojďte za mnou. Hiroj, shodí tu ruku. Já se na tebe zastanu. Nějak se nám postavte za plameny. A sice vím, že jsme teda ještě úplně neskončili, ale věřím, že dotazy máte už teď. Tak zkuste. Jenom ty podložky jsou od počítačů? Kdo se ptal? Tak, ještě jednou. Ty podložky jsou od počítačů? Mhm, jedna tam je, ale myslím, že taky zrovna od konkrétně počítače. Třeba ty? Ten zelený plamen, tak to bylo to litium. Litium je Litium má červený a růžový plamen. Toto je měď a toto je bor. Tak tam třeba. Jaký největší barevný plamen jste udělali? To si ukážeme po kakao breaku. V větší verzi Tam v rohu. Kolikrát týdně máte ten kroužek? Jednou týdně, ale jsem tam při nějakou akci, bývá ještě nějaké zkoušení a tak, takže jednou týdně, normálně. Může. Co by se stalo, kdyby se všechny ty plameny ve svém experimentu spojily? Nebo to nefungovalo. No nějaká divná barva, nebo by to nefungovalo vůbec. Ještě někdo? Tož, že v ovně tam jsou a prostě je zajímavá a tak. No, a může mluvit někdo jiný. Tak mě asi nejvíc zaujaly ty experimenty, co děláme v kroužku. Mě zaujalo to, že tady já jsem vlastně nechodil a moje sestra tady kolegyně tam chodila a povídala, co tam jakože všechno, co tam zajímalo, tak mě to zaujalo. Mě na chemii zaujalo, že tam se dělají hodně nebezpečné pokusy. Tak mě na tom zaujalo prostě, že tam jsou hlínky. Co tam je? Ohně. Tak tam, jak se dlouho vedu hlásíš? Děláte ty ohně jenom v plechovkách? Ne, děláme to i v něčem jiném. Třeba to se vám, že byste měli, že by ty ohně pro tebe uchly? To asi ne. Kdyby to prostě zapadlo na tohle. To by se asi mělo stát. Dělali jste takový ten pokus,
vy jste si dali i tu, tu pěru na ruku, jak, jste si, jak se to zapálilo. Ano, to jsme dělali skoro na začátku. No, ti, kteří tady byli minulou před přestávkou, tak viděli žlábky a tak, ale to jsme nestihli, takže teďka doděláme ohnivý vír. Máme tady žákovskou verzi, která se normálně používá na školách. Do toho nalijeme etanol. Tak. A jak vidíme, tak se pomalu zvětšuje oheň do výšky. Chce si někdo vyzkoušet? Třeba oranžový, tamten vzadu šedý. Koskované košily. A tam modro. K nám přijeli z Otrokovic ze základního kolegia na Soli. Dobrý den, my jsme ze základní školy Mánesovy z kroužku zapálení pro vědu a dnes vám chceme představit koupel Medvídka. Takže určitě rádi se všichni koupeme, občas si tam dáme i nějakou vůni nebo pěnu. A naši medvídci se taky velmi rádi koupou. Bude to pro ně velmi nezapomenutelná koupel a určitě si to velmi užijí. Nejprve si pro našeho medvídka připravíme lázeň a papiši. Aby to byla pořádná lázeň, tak ji nejprve musíme pořádně zahřát. Zahřejeme ji pomocí flambovače. Aby se ten medvídek v tom pořádně ohřál, tak to musíme znovu pořádně ohřát a musíme to pořádně připravit.
zopakujeme, co vlastně děláme, protože někteří přišli až teď. Tady koupíme medvídka, chlorečnanou draselnem a teď tu koupel pořádně připravujeme. Pane učitele, seděla jsem tam a musela jsem si to přinést. Tady koupíme draselný rozpouštíme, tak aby to byla jako by koupel podobá. Moc toho tady nejde vidět. Jenom červená koule. Tak medvídek už má koukoupeli a to nám vysvětlí, co se vlastně stalo. Takže medvídek si koupil v rozstaveném chlorečnom draselném, a o kterém je známo, že je silným oxidovadlem. Dokáže mnohé látky oxidovat. Sami na medvídku vidíte, co se myslí, když o někom řeknete, že oxiduje. A teď někdo z vás může zkusit medvídka hodit do zkumavky. Na tom videu to tak nejde vidět, tak v realitě. Otevři si dveře. Chemická reakce. Tak, teď budeme asi poměrně rychle větrat, aby nám to nespustilo nějaký...